Kouřim je historickým městem, o kterém jsou první zmínky již ze 13. století. Na centru obce je to vidět a bezesporu vám zde přijde, že se zastavila doba. Celé maloměsto působí velmi klidným dojmem, pomalu jako na vesnici. Přitom zde máte vše, co k životu můžete potřebovat. Památky, poštu, banky, dobrou pozici pro výlety, prostě všechno. A právě kousek od centra pro vás máme tuhle vilu 6+1, která zdobí ulici Tyršova již od roku 1921. Tenhle stav samozřejmě nevznikl jen tak. Je to hlavně díky kompletní rekonstrukci, která se dokončila v roce 2006. Když se bavíme o kompletní rekonstrukci, tak to tak taky opravdu myslíme. V té době se investovalo téměř 30 milionů korun a je to zde opravdu vidět. Kamerový systém, zateplení, obnova oken, závlaha zahrady, žulová dlažba, pískovcové obložení domu, dubové podlahy, vestavěná půda a takhle bych mohl pokračovat ještě dlouho. Přece vám tu nemůžu odvyprávět všechno, něco si také musím nechat na prohlídku. Ale mohu vás ujistit, že všechny investice zde probíhaly s citem a s hlavním cílem. Zachovat zde co nejvíce původních prvků, aby vila nepřišla o svého ducha. A to se majitelům bezesporu povedlo. Už jen tím, že udělali všechno proto, aby při rekonstrukci přežilo toto stoleté modřínové schodiště. Naprostá paráda. Pokud tedy máte rádi prostor, neobyčejné nemovitosti a krásné zahrady, pak se musíte dorazit podívat. Nemovitostí vás provedl Artem Sajkin, který se na vás také bude těšit na osobní prohlídce. Ozvěte se.